Uplynulý víkend patřil v Říčkách v Orlických horách tradičnímu Ski Interkritériu. Nejstarší mládežnické lyžařské závody na světě oslavili jubilejní 60. ročník. My jsme měli dopředu přihlášeno asi 170 závodníků ze 16 zemí. Nakonec se odhlásila Belgie z důvodu nemoci a ve finále se přihlásilo nebo prezentovalo na závodě 136 závodníků, takže někteří z těch přihlášených do Říček nedorazili. Pátek a sobota, dva dny závodění, obří slalom a slalom v kategorii 14-letých a 16-letých. Na svahu byly vidět dramatické souboje mladých talentovaných sportovců. Absolutní vítězkou se stala Eva Mária Švidroňová ze Slovenska a mezi chlapci Stanislav Sarzinsky z Polska. 60. ročník má to svoji tradici, je to v nádherném areálu uprostřed Orlických hor. Já si prostě myslím, že je dobře, že ten Královský kraj tuto akci podporuje. Notabene má to i historický souvislost. Lyžovala tady například světová jednička Vlhová, nikdy tady nevyhrála, byla tady naše Šárka Záhrobská a mnoho dalších světových lyžařů a lyžařek, kteří tady na těch závodech v rámci žákovských kategoriích byli a vlastně tím proslavili Říčky. V hodnocení národů byla nejúspěšnější česká výprava. Následovali Poláci a třetí Slováci. Naši tradičně ta česká výprava plus slovenská reprezentace patří k favoritům tady na těch závodech. Plus se tam potom přidávají Slovenci, Chorvaté, kteří teda letos nedorazili, ale Slovenci ano. Počasí i sněhové podmínky letos vyšly na výbornou. Dobře si prohlédněte mladé lyžaře nastupních vítězů. Dost možná vidíte budoucí vítěze světového poháru nebo olympijských závodů.